So, guten Tag. Vielen Dank für die Einladung. Jetzt versuche ich mal den Bildschirm zu teilen. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pokusím se teď sdílet obrazovku. So. Vielen Dank, Jan und Bernhard, für die Einladung. Děkuji ještě jednou Janovi Bernardovi za pozvání. Ich darf mich kurz vorstellen. Mein Name ist Josef Geigel, bin Geschäftsführer. Krátce se představím, mé jméno je Josef Geigel, jsem manažerem Bin Geschäftsführer der Primavera Naturkorn GmbH in Mühldorf. podniku Primavera Naturkorn Mühldorfu. Mühldorf liegt 80 Kilometer östlich von München. Mühldorf se nachází 80 Kilometrů na východ od Mnichova. Ich möchte kurz was erzählen über die Entwicklung der Primavera, der Historie. Dann Rád habe ich ein bych paar. teď pověděl něco k historii, k vývoji firmy Primavera. Dann habe ich ein paar Bilder vom Produktsortiment. Mám tady pár obrázků z našeho sortimentu. Über die Produktion in einer Mühle. Něco bych řekl o produkci. Die Qualitätsanforderungen, die wir stellen. Jetzt gab es einen Ausfall. Jetzt habe ich Sie nicht gehört. Ich habe dann als vierte Block die Qualitätsanforderungen, die wir uns stellen. Jetzt sind Sie ausgefallen. Jetzt hört man Sie nicht. Já když tak převezmu, asi nemáš dobrý signál. Jako čtvrtý blok bych Aha. chtěl uvést nároky na kvalitu. Je zajímavé, tebe slyším dobře. So, und als letztes habe ich noch ein bisschen über Kunden und vor allem über die Märkte habe ich ein paar Bilder zusammengesucht. A teď už slyším, na konci jsem potom ještě vybral pár obrázků k zákazníkům a k trhům. Also kurz, die Primavera ist 1990 entstanden aus zwei kleinen Mühlen. Primavera vznikla v roce 1990 ze dvou. Beide Mühlen haben schlechte Standorte gehabt. To byla to. Hallo? Hallo, ich höre auch jetzt gar nicht. Ja. Bist du? Ja, sind tady. Dann bitte, Pavlina. Určitě. Ich mache Okay. weiter mit der Übersetzung, Herr Geigel. Bitte. Und Herr Greger, wir sehen die Präsentation nicht. Oder ich sehe die Präsentation nicht. Nicht? Gerade. Verstehe ich jetzt nicht. Momentchen. Sehen Sie gar nichts? Wir sehen Ihren Bildschirm. Da ist die Einladung zum Seminar rechts und Ah. PDF-Dateien links. Okay. Jetzt Momentchen. So, so ist jetzt Ja. besser, oder? Jetzt ist es besser. Vielen Dank. Genau, Entschuldigung. So, ich müsste das wegmachen schnell. So, jetzt. Also, ich habe gerade begonnen, von der Primavera zu erzählen. Die Primavera entstand aus zwei kleinen Mühlen. Začal jsem vyprávět o tom, jak vznikla Primavera. Primavera vznikla v roce 1990 ze dvou malých mlýnů. Beide Betriebe haben schlechte Bedingungen gehabt, eine in der Stadt und eine irgendwo auf dem Land. Oba dva podniky měly špatné podmínky. Jeden uprostřed města a druhý daleko na vesnici. In einer der beiden Mühlen habe ich meine Ausbildung 1981 begonnen. V jedné z obou mlýnů jsem začal své vzdělávání v roce 1981. Und mein damaliger Chef, der Herr Holzner, der hat sich 1982
schon mit Biolandwirtschaft beschäftigt. Můj tehdejší šéf už se v roce 82 zaobíral ekologickým zemědělstvím. Und der Grund, warum sich dortmals mit Biolandwirtschaft beschäftigt, war ten důvod, proč jsme se tenkrát zaobírali ekologickým zemědělstvím, weil den wahnsinnigen Chemieeinsatz auf den Feldern gesehen hat. Noch einmal bitte. Weil den wahnsinnig hohen Chemieeinsatz auf den Feldern gesehen hat. A to z důvodu, protože viděl ten obrovský, to obrovské množství používání chemie na polích. Was zum Beispiel war das so, dass wenn ein Maisfeld war, například to bylo tak, že když bylo kukuřičné pole, und der Landwirt doppelt gespritzt hat, also doppelt überlappend gespritzt hat. A zemědělec stříkal dvakrát, tedy překryval dvakrát postříkem. Und dann ein Jahr später, am nächsten Jahr, auf dieser doppelt gespritzten Fläche. A o rok později na této dvojitě postříkané ploše. Nichts gewachsen ist, nicht mal Unkraut. Nevyrostlo nic, ani plevel. Das hat ihn bewegt, umzudenken und hat ihn veranlasst, hier andere Wege zu gehen. To s ním pohnulo, přivedlo to k zamyšlení a k tomu, aby hledal další cesty. So lange geht unsere Geschichte auf dem biologischen Anbau zurück. Tak daleko do zpátky, do historie, se už počítá naše ekologická cesta, ekologický způsob. Links mein Kollege Bernhard Huber und auf der rechten Seite. Pardon. Ja. Vlevo vidíte mého kolegu Bernharda Hubera. Und rechts meine Wenigkeit. Und vpravo moji maličkost. Und das mittlere Bild zeigt unseren Betrieb, wenn man mit der Bahn. Und prostřední obrázek ukazuje náš podnik, když přijedete. In den Bahnhof Mühldorf reinfährt. 100 Meter bevor der Zug hält, ist das das Bild auf unserem Betrieb. Vlakem do nádraží Mühldorf. Toto je obrázek, který můžete vidět přibližně 100 metrů před vjezdem do nádraží. Rechts haben wir die Gesellschafterstruktur. Vpravo vidíte strukturu společníků. Das ist mit Löffel und Holzner, das war mein damaliger Chef, das ist eine Familienfirma. Löffel und Holzner, to byl můj bývalý šéf a je to rodinná firma. Die zweite Familie Kobler, das ist die zweite Mühle gewesen. Familie Kobler, to je ten druhý původní mlín. Meine Wenigkeit. Moje maličkost. Und wir haben seit letztem Jahr die Anteile an der Firma von uns von einem Gesellschafter zurückgekauft. Das heißt, 25% der Anteile liegen bei uns in der Firma. 25% podílu leží teď u nás ve firmě. Nakoupili jsme zpět od společníků. Gut, hier ein paar Entwicklungsschritte der Primavera. Tady pár vývojových kroků Primavery. 1990, der Beginn der Firma. 1990, počátek firmy. Die Gebäude standen 4 Jahre leer und es war die zweitgrößte Mühle Bayerns, die wir hier gekauft haben. A budovy stály 4 roky prázdné a jednalo se o druhou největší budovu tady v Bavorsku. Die Mühle war verlassen und es war im Prinzip nur das Gebäude verfügbar. Alles andere war Schrott. Budova byla opuštěná, byla obrovská, víceméně pouze budova k využití. Všechno ostatní byl pouhý šrot. Wir begannen also 1990 mit dem Einbau der Anlagen und haben dann sukzessive die Erweiterungen vorangetrieben. My jsme začali teda v roce 1990 výstavbou veškerých zařízení a svižným rozvojem. Das waren die Schritte. 1993 haben wir das erste Lager gebaut.
V roce 1993 jsme postavili první sklad. 99 haben wir eine Weizenmühle gebaut mit einer Tagesleistung von 100 Tonnen. V 99. jsme postavili pšeničný mlýn s výkonem 100 tun. 2003 wurden die Sozialräume und die Laborräume komplett umgebaut. V roce 2003 jsme kompletně přestavěli sociální zařízení a zrenovovali veškeré prostory kanceláří. 2006 wurde das grüne Silo mit dem Primavera-Zeichen drauf neu gebaut, in dem 2006 jsme znovu postavili to velké zelené silo s nápisem Primavera, v kterém die Mühlen Nachprodukte lagern. A uskladňujeme produkty z našeho mlýna. 2010 wurde der letzte Schritt 2010 jsme podnikli poslední krok zur Trennung zwischen glutenfreier und glutenhaltiger Produktion getrennt. A abychom mohli rozdělit produkci bezlepkovou a produkci klasickou, tedy lepkovou. Da komme ich später nochmal dazu. K tomu se později ještě vrátím. Und 2005... Ja, ich muss tłumaczyć. Ich kann jetzt weitermachen. Okay. Ich übergebe. 2015 haben wir dann die gesamte Absackanlage mit Palettierung alles neu aufgesetzt und umgebaut. Ja, v roce 2015 jsme potom provedli kompletní přestavbu paletovat tedy odpytlování a paletování. Wir haben immer so alle 3 bis 5 Jahre Investitionen mit ja, 1-3 Millionen Euro Investitionen vorgenommen. Vždycky tak jednou za 3 až 5 let jsme provedli velkou investici v řádu několika milionů eur. Begonnen haben wir 1990 mit 6 Mitarbeiter. 2000 waren wir knapp über 30 und jetzt sind wir im Prozess 90 wie viele Mitarbeiter waren das 90? 90 waren wir 6. Začínali jsme v 6 zaměstnancích. Wie war dann die Zahl später? 10 Jahre später gut 30. O 10 let později nás bylo 30. Und 2020 sind wir jetzt 65. A teď v roce 2020 nás bylo 65. Wir haben circa 20 Auszubildende, also Müller Auszubildende ausgebildet. Prošlo u nás učebním oborem mlynáře už asi 20 učňů. Und haben vor 3 Jahren wieder den besten Auszubildenden oder das war eine Dame, die beste Auszubildende gehabt. A před 3 lety jsme opět měli nejlepší učnici, zřejmě v rámci Německa. So, das linke Bild zeigt die verarbeitete Menge. Wir haben praktisch mit 3-4.000 Tonnen begonnen. Na levém obrázku vidíme odbyt v tunách, to znamená zpracované množství produktu. Začínali jsme 3-4 tunami. Das war das Jahr 1991. V roce 1991. 2000 haben wir etwas mehr wie 20.000 Tonnen verarbeitet. Tisíci tunami. Potom v roce 2000 jsme měli něco více než 20.000 tun. Und 2020 sind wir sukzessiv gestiegen. V roce 2020 jsme zaznamenali velký nárůst. Auf 56.000 Tonnen Getreideverarbeitung. Na 56.000 Tun zpracovaného obilí. Der Umsatz, wir sind recht offen. Man sieht hier, wir haben jetzt 2020. Tady máme na tom pravém diagramu obrat. Vidíme, že v roce 2020 die Grenze von 50 Millionen Euro Umsatz überstiegen. Jsme překročili hranici 50 milionů eur.
So, wo liegen wir? Ich habe es vorher schon angedeutet. Wir liegen 80 Kilometer östlich von München. Kde se nacházíme? Už jsem o tom mluvil, je to asi 80 kilometrů na východ od Mnichova. Ganz im Südosten von Deutschland und im Südosten von Bayern. Je to na jihovýchodě Německa i na jihovýchodě Bavorska. Das Bild zeige ich immer ganz gerne. Vždycky rád ukazuje tady tento obrázek. Weil umgerechnet, wenn der Landkreis Mühldorf nur Biogetreide produzieren würde und wenn wir das gesamte Biogetreide vom Landkreis Mühldorf. Protože když se to přepočítá, tak kdybychom vzali okres Mühldorf a kdyby se tam pěstovalo jenom obilí na celém tom okrese a bylo to bioobilí, würden wir den gesamten Landkreis Mühldorf vom Getreide her benötigen, um unsere Mengen zu bekommen, die wir verarbeiten. Tak bychom potřebovali celý plochu celou toho okresu, aby se na tom vypěstovalo tolik obilí, kolik my zpracováváme. Das ist vielleicht jetzt nicht so ein guter Vergleich für die Landwirte. To možná pro zemědělce teď není úplně dobré přirovnání. Aber für unsere Kunden immer sehr wichtig, weil die Flächen, die man dafür benötigt, nicht verstehen können. Ale pro naše zákazníky je to docela dobré, protože jinak si pod těmi plochami, které my potřebujeme na tu produkci obilí, kterou zpracováváme, nedovedou nic moc představit. Jetzt kommen wir zum Produktsortiment. Dieses Bild gibt es auch auf der Internetseite. Dostáváme se teď k sortimentu našich produktů. Tady tento obrázek najdete i na našich internetových stránkách. Es sind im Prinzip drei Säulen. V podstatě tady máme tři takové pilíře. Ganz links die glutenhaltigen Produkte. Ja, levý pilíř, to jsou produkty, které obsahují lepek. Mit der Ausnahme dem Hafer, den es auch in glutenfrei gibt. S výjimkou ovsa, který máme i v oblasti bezlepkových produktů. In der Mitte die glutenfreien Produkte. Uprostřed máme bezlepkové produkty. Und rechts die Leguminosen, die bei uns recht neu dazugekommen sind jetzt. A vpravo máme luštěniny, které jsme přibrali poměrně nedávno do naší produkce. Warum? Da stellt sich die Frage. Otázka je samozřejmě proč. Warum die mittlere Säule in unserem Produktsortiment so stark ist? Proč je ten prostřední pilíř v našem sortimentu tak výrazný? Das hat damit zu tun, dass Kindernahrung für Kleinkinder unter einem Jahr glutenfrei sein muss. Je to dáno tím, že dětská výživa pro děti do jednoho roku musí být bezlepková. Und wir uns seit über 35 Jahren mit Vorprodukten für Babynahrungshersteller beschäftigen. A my se už 35 roků věnujeme velmi výrazně produktům pro dětskou výživu. Hier haben wir ein Bild der Aufteilung von Getreide. Also wir haben ganz klar, die wichtigsten Getreide sind bei uns der Weizen, der Dinkel und der Hafer. Tady máme rozdělení zpracovaného, podíl zpracovaných produktů z jednotlivých druhů obilovin. Je z toho jasně vidět, že nejvýznamnější je pšenice s 29% a potom je to špalda s 21%, oves 25%. So, das nächste Bild war angesprochen. Der Anteil an glutenfreien Produkten ist bei uns relativ hoch. Wir machen nicht nur für Babynahrungshersteller glutenfreie Produkte, wir machen auch für Lebensmitteleinzelhandel verschiedene glutenfreie Produkte und vor allem für Weiterverarbeiter. Už jsme o tom mluvili, že podíl bezlepkových produktů je u nás poměrně vysoký, máme tady těch 23%, s tím, že to není jenom dětská výživa, ale máme i řadu jiných bezlepkových produktů a také dodáváme pro další zpracování, pro odběratele, který je dále zpracují. Der zweite Kreis zeigt den Anteil für Babyfood-Produkte, also wir produzieren 42% für Babyfood. A ten druhý diagram ukazuje
podíl produktů pro dětskou výživu z naší produkce a je to tedy těch 42%. So, jetzt habe ich noch ein paar Bilder von der Produktion, wie so eine Produktion innen aussieht. Also links haben wir die Mühle, Weizenmühle. Je pár obrázků z naší produkce, z výroby, jak to vypadá zevnitř. Vlevo máme válcový mlýn. Das zweite Bild ist der Flockenstuhl, in dem zum Beispiel Haferflocken produziert werden. Ten druhý obrázek, to je vločkovač, zařízení, kde se vyrábějí například ovesné vločky. Im dritten Bild haben wir einen Farbsortierer. Mittlerweile haben wir an fast allen Linien vor der Verarbeitung einen Farbsortierer. Na třetím obrázku máme optický třídič. Dneska už máme optické třídiče prakticky v každé lince. Mittlerweile sind die Mühlen alle ausnahmslos mit PC gesteuert. A dnes v podstatě všechny mlýny už jsou bez výjimky řízené počítačem. Was ist uns wichtig? Co je pro nás důležité? Wir haben einen signifikanten Einfluss von unseren Fertigwaren durch die Rohware. Je prokázaný vliv na kvalitu těch konečných produktů, vliv kvality suroviny. Darum schauen uns wir die Rohwaren an und haben immer Kontakt zu unseren Rohwarenlieferanten. Proto je pro nás důležitá ta surovina, my vždycky kontrolujeme a máme kontakt s dodavateli suroviny. Wir kennen all unsere namhaften oder größeren Erzeuger und wissen, woher das Getreide kommt und haben persönlichen Kontakt zu den Landwirten. Známe všechny větší producenty obilí, kteří k nám dodávají, pěstujeme s nimi styk a známe všechny zemědělce, kteří k nám dodávají obilí. Der Mann im blauen T-Shirt, der Herr Hausreiter, ist der Einkäufer, Agraringenieur von der Ausbildung. Ten muž v tom modrém tričku, to je náš nákupčí, inženýr, zemědělský inženýr, co se týká jeho vzdělání. Und unten sind dann ein paar Bilder vom Labor und von der Musternahme. Es wird jede Ladung, die bei uns angekommt, wird erst bemustert, durch das Labor freigegeben. Dole máme několik obrázků z laboratoře a z odběru vzorků. Každá dodávka, která k nám přijíždí, tak z ní je odebrán vzorek, který jde do laboratoře a teprve potom můžeme tu dodávku přijmout. Bevor die Ware der Silomeister in Silo annehmen kann. A teprve potom může silmistr vzít do sila tu dodávku obilí. Jetzt habe ich noch ein paar Bilder. Oh, Entschuldigung, bin ich durchgekommen. Entschuldigung. Omlouvám se, trošku se mi to tady přeházelo. So. Jetzt. Ich habe noch ein Bild hier von der von den Lizenznehmern, was wir sind. Also wir haben ganz klar Demeter an oberster Stelle. Tady mám ještě takový obrázek, takové znázornění našich licenčních partnerů. Je pro nás samozřejmé, že Demeter je na prvním místě, na nejvyšším místě. Sind aber auch Vertragspartner von den anderen namhaften Bioverbänden. Ale máme smluvní partnery také od jiných významných svazů ekologických zemědělců. Also vom Anteil her ist Bioland und Naturland in Deutschland größer als Demeter. Co se týká podílu ploch, tak svazy Bioland a Naturland jsou v Německu větší než Demeter. Aber ich komme dann später nochmal drauf, vom Ansehen her ist Demeter viel besser. Ale ještě se k tomu dostanu, co se týká pověsti, tak tu má Demeter mnohem lepší. Wir haben natürlich die ganzen Zertifikate, ob also IFS, ISO-Zertifizierung. Máme samozřejmě veškeré certifikáty ISO, IFS. Umwelt, Energie.
co se týká životního prostředí, energetické náročnosti, Sozialstandard, sociální standardy und die ganzen Biozertifikate. A veškeré certifikáty ekologického zemědělství. Gut. Das Wichtigste ist ja immer, dass die Kunden mit den Produkten, die wir produzieren, zufrieden sind. Nejdůležitější je vždycky to, aby zákazníci byli s našimi produkty spokojení. Was bieten wir den Kunden? Co zákazníkům nabízíme? Wir bieten den Kunden eine langjährige Erfahrung im Getreidebereich. Nabízíme jim dlouholetou zkušenost v oboru obilovin. Ich persönlich bin seit 40 Jahren in der Müllereibranche tätig. Já osobně pracuji v oboru mlynářství už 40 let. Wir haben eine ständige Weiterentwicklung der Produktionsanlagen und des Know-hows. Neustále dál rozvíjíme naše produkční zařízení a naše Know-how. Wir haben 35-jährige Kompetenz im Babyfood-Bereich. Máme 35 let trvající kompetenci v oblasti dětské výživy. Haben alle Zertifikate und alle Qualitätsstandards, die üblicherweise für den Kunden von Interesse sind. Máme všechny certifikáty a všechny kvalitativní standardy, které obvykle zákazníky zajímají. Haben persönliche Kontakte zu allen wichtigen Lieferanten. Máme osobní kontakty se všemi důležitými dodavateli. Und gehen zum Teil auch mit den Kunden zu den Lieferanten raus, um denen zu zeigen, wo unser Getreide, wo unsere Rohware herkommt. A někdy také bráváme naše zákazníky s sebou k producentům, k dodavatelům, aby viděli, kde to naše zboží vyrůstá, odkud pochází. Bieten den Kunden individuelle Lösungen vom Feld der Produkte oder von der Rohware der Produkte bis in die Verpackung an. Nabízíme našim zákazníkům individuální řešení, dá se říct, z pole až do těch hotových balení produktů. Haben ein kundenorientiertes Denken in der gesamten Mannschaft. V uvažování celého vlastně našeho kolektivu se snažíme vždycky o orientaci na potřeby zákazníků. Das beginnt bei der Abteilung Verkauf, což začíná už u prodejního oddělení. Geht über den Abteilungen Produktion, Produktionsleiter und Qualitätssicherung. A týká se to dál oddělení produkce, zajištění kvality. Bis hinten hin zum Vertrieb, die alle bei uns langjährig dabei sind schon. Až k expedici, kdy zaměstnanci jsou u nás vesměs už dlouhá léta. Wir sind auf der einen Seite klein genug, um flexibel zu sein und aber groß genug, um Strukturen zu haben. Na jedné straně jsme dostatečně malí na to, abychom byli flexibilní, ale na druhé straně dostatečně velcí na to, abychom měli potřebnou strukturu. Ich habe jetzt noch ein paar Bilder, die mir die Woche über oder die letzte Zeit so aufgefallen sind von den Entwicklungen der Getreidemengen, Getreideflächen im Bio in Deutschland. Mám tady ještě pár obrázků, které mi přišly do ruky v poslední době a které se týkají pěstebních ploch v Německu, tedy ekologických obilovin. Die Folien, die sind von der AMI. AMI heißt Agrarmarktinformationsdienst. Ty folie pocházejí od AMI, což je informační zemědělská služba německá. Hier sieht man relativ schön, dass wir in Deutschland 2006 172.000 Hektar Biofläche hatten. Tady je vidět pěkně, že v roce 2006 jsme měli v Německu 172
1000 Hektar ökologischer Ploch. Und die Flächen nicht richtig gestiegen sind bis 2015, 2016. A až do roku 2015, 2016 vlastně nedocházelo k nějakému výraznějšímu nárůstu ploch. Und seit 2015, 2016 haben wir signifikante Steigerung. Also seit 2015 haben wir fast eine Verdoppelung der Biofläche. A pak od toho roku 2015 došlo k výraznému nárůstu, takže máme za těch pět let došlo téměř ke zdvojnásobení ekologicky obhospodařované plochy. So, und jetzt schauen wir uns den Bioabsatz dazu an. Teď se ještě k tomu podívejme na odbyt bioproduktů. Oben ist die Linie, die in orange. Ta oranžová čára nahoře. Das ist der Umsatz in Milliarden Euro pro Jahr, also Lebensmittelumsatz in Euro pro Jahr. To je obrat potravin za rok v miliardách eur. Hier sieht man schön, in 2000 haben wir 2 Milliarden umgesetzt im Biobereich. Vidíme, že v roce 2000 byl ten obrat biopotravin 2 miliardy eur. Und 2020 sind wir bei 14 bis 14,5 Milliarden, da gibt es noch keine genauen Zahlen. A v roce 2020, kde ještě nemáme úplně přesná čísla, se pohybujeme okolo 14,3, 14,5 desetin miliard eur. Man sieht hier recht schön, es gab kein einziges Jahr, in dem der Umsatz zurückgegangen ist. Es gab nur durchgehende Steigerungen, Jahr für Jahr. A vidíme na tom velmi pěkně, že vlastně nebyl jediný rok, kdyby došlo k poklesu, že neustále dochází rok za rokem k nárůstu. Auch die ganzen Skandale, das geht oben bei 2001 mit BSE, das vor allem in England war. I všechny ty skandály, což začalo už v tom roce 2001 s BSE v Anglii. Geht weiter über die Vogelgrippe 2006, 2007. Pak jsme tam měli 2006, 2007 ptačí chřipku. Und dann die Wirtschaftskrise 2008, 2009 in ganz Europa. 2008, 2009 v celé Evropě ekonomická krize. Später. Geht dann über Ehek, Pferdefleisch, Geflügelpest. Další s koňským masem, s drůbežím morem. 2017 haben wir dann noch Fipronil gehabt. 2017 byl ještě skandál s Fipronilem. Und die letzte Pandemie jetzt Corona in aller Munde. A teď tedy všichni nemluví o ničem jiném než o pandemii korony. Schiebt den Umsatz gerade sprunghaft an. A díky tomu ten obrat přímo skokově roste. Gestern habe ich zwei interessante Berichte gesehen. Einmal stand in der Süddeutschen Zeitung. Včera jsem viděl dvě zajímavé zprávy, jednak v jeho německých novinách. Ein Bericht in dem Wissenschaftsteil. Zpráva ve vědecké části novin. Dass wenn wir unsere Probleme mit CO2-Ausstoß in Griff bekommen wollen. Že pokud chceme zvládnout naše problémy s emisemi CO2, als erstes uns die Landwirtschaft anschauen müssen. Musíme se jako první podívat na zemědělství. Meint dahingehend, dass durch konventionelle Düngung, čímž se myslí to, že konvenčním hnojením, dass noch gefährlichere Lachgas ausgestoßen wird. Je v důsledku konvenčního hnojení se uvolňuje ještě nebezpečnější oxid dusný. Und keine CO2-Bindung stattfindet. A nedochází k poutání CO2.
Und eine interessante Zahl stand drinnen. Bylo tam jedno zajímavé číslo. Dass wenn wir 4 Promille mehr Humus aufbauen, jeder Landwirt auf der ganzen Welt, der gesamte CO2-Ausstoß gebunden werden könnte. Že kdyby každý zemědělec zvýšil obsah humusu ve své půdě o 4 promile, tak by díky tomu mohla být poután v půdě veškerá naše produkce CO2. Und dann sah ich noch abends, a pak večer jsem ještě viděl in den wichtigsten Spätnachrichten, v těch německých nejdůležitějších pozdních zprávách, einen längeren Bericht über den Demeter-Betrieb Brodowin bei Berlin. Další takovou reportáž z Demeter-podniku Brodowin u Berlína. Das zeigt mir, die Bioszene ist in aller Munde. A z toho je prostě pro mě patrné, že se nemluví o ničem jiném než o bioscéně, o biozemědělcích. Also wir merken hier in Deutschland, dass Bio angekommen ist und überall in ist. A z toho my tady v Německu vidíme, že prostě bio je tady a je v módě. Jetzt habe ich noch eine Folie, die wir schauen uns nur in erster Linie die linke Seite an. Wir haben von 2015 bis 2019 oder 2020 haben wir fast eine Verdoppelung vom Bio-Ackerland. Ještě tady ta folie, kde nás bude zajímat hlavně ten levý diagram, ze kterého je vidět, že v těch letech 2015 až 2019, nebo řekněme 2020, se nám téměř zdvojnásobila plocha orné půdy obhospodařovaná ekologicky v Německu. Ich habe mir jetzt weniger Schweinefleisch und Bio-Eiermarkt angeschaut. Moc jsem se teď nezabýval těmi dalšími dvěma grafy, kde se jedná o vepřové biomaso a o biovejce. Aber die Märkte steigen genauso. Ale i tam je vidět nárůst odbytu. Dann habe ich noch eine interessante Folie gefunden. Pak jsem našel ještě jednu zajímavou folii. Im Internet, ich habe noch im Internet recherchiert. Na internetu, dělal jsem si takovou rešerši na internetu. Und habe mir angeschaut die deutschen Bioverbände. A díval jsem se na německé svazy ekologických zemědělců. In der Folie ist ersichtlich, dass Demeter. Tady z té folie je zřejmé, že Demeter mit Abstand das beste Image hat. Má daleko nejlepší image. Also das ist hier so, wenn man die Linksbekanntheit-Sympathie-Verwendung anschaut. Vlevo tam máme známost, nakolik je tedy známý ten svaz, jak sympatie a používání, když se na to podíváme. Ist immer Demeter mit Abstand führend. Tak Demeter ve všech těch ukazatelích vždycky s odstupem vede. An zweiter Stelle ist der Biolandverband. Na druhém místě je svaz Bioland. Und an dritter Stelle ist dann Naturland. A na třetím místě potom Naturland. Der graue Balken ist immer der Median. Ten šedý sloupec je vždycky Median. Also interessant ist, dass der kleinere von den drei Verbänden, der Demeter-Verband, zajímavé tedy je, že ten nejmenší z těchto tří svazů, Demeter, der mit Abstand bekannteste ist, je daleko nejznámější z nich. Also anders ausgedrückt, man traut Demeter am meisten zu. Nebo jinými slovy tedy, Demeter se těší největší důvěře. Ein nächstes Bild. Ich habe einfach nur im Internet mal durchgeschaut. Další obrázek, prostě jsem se díval na internetu. Das war eine in der Zeitschrift Stern eine Umfrage nach Bekanntheit von den Demeter, von den Bioverbänden. Byla to anketa v časopisu Stern
která se týkala známosti jednotlivých svazů ekologických zemědělců. Darin haben die Verbraucherinnen und Verbraucher Demeter als bekannteste Biomarke und nachhaltigste Biomarke gewählt. A spotřebitelky a spotřebitelé tady zvolili nebo vybrali jako nejznámější značku a také značku s největší udržitelností Demeter. Und dann habe ich last but not least nochmal den Vergleichs, so ein Vergleichsportal eingegeben. A nakonec jsem potom ještě zadal do jednoho srovnávacího vyhledávače. Und hier sieht man auch, dass Demeter mit Abstand das beste Image bei den Verbrauchern hat. A i tady vidíme, že Demeter má s odstupem nejlepší image u spotřebitelů. So, dann bin ich schon durch mit meiner Präsentation. Ich hoffe, dass ich Ihnen ein bisschen was erklären habe können, wie der deutsche Markt funktioniert. To by bylo z mé strany, co se týče této prezentace, všechno. Doufám, že jsem vám trochu mohl ozřejmit, jak funguje německý trh. Was wir in der Primavera so machen. Co v Primavere děláme. Und was vor allem Demeter so einzigartig macht. A především díky čemu je Demeter tak jedinečný. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit. Mnohokrát vám děkuji za pozornost. Wenn jemand Fragen hat, bitte gerne. A pokud máte nějaké dotazy, tak se prosím ptejte. Díky moc za prezentaci. Herzlichen Dank für die Präsentation. Za velice pozitivní prezentaci, musím říct. Es war sehr positiv präsentiert. Ten konstantní nárůst poptávky po bioprodukci. Der konstante Wachstum der Anfrage nach Bioproduktion. Konstantní růst ziskovosti po konstante Wachstum vom Ertrag. A určitá image, kterou značka Demeter má a kterou jsme vlastně viděli na tom posledním obrázku. Und bestimmter Image, was Marke oder Label Demeter hat, was wir auf dem letzten Bild gesehen haben. Mě znovu přesvědčuje o tom, že to je ta správná cesta. Überzeugen mich wieder mal darüber, dass es der richtige Weg ist. Určitě trh v Německu je mnohem vyspělejší, než je tomu v České republice. Bestimmt ist der Markt in Deutschland viel erwachsener, als es in der Tschechischen Republik ist. Ale my samozřejmě doufáme, že postupem času vytvoříme Demeter silnou značku právě i u nás. Obwohl der Markt in Deutschland nicht erwachsen, sondern reifer, kleine Korrektur, reifer ist, sind wir der Hoffnung und Überzeugung, dass wir bei uns mit der Zeit sehr starke Demeter-Marke in Tschechien mit hoher Qualität erreichen können. A tím budeme moct vlastně nabídnout i našim lidem vyšší kvalitu, lepší potraviny i možná lepší život. Damit werden wir auch unseren Leuten die Möglichkeit haben anzubieten bessere Qualitäten und dadurch vielleicht auch besseres Leben. Já mám jeden dotaz za mě tady. Ich habe eine Frage von mir selbst. Jakou zkušenost máte právě s dodavateli z České republiky a jak složité je nastavit systém spolupráce? Was für Erfahrung haben Sie mit den Lieferanten von Tschechien gemacht und wie schwierig ist das, die Zusammenarbeit aufzubauen? Also, wir sind schon seit 20 Jahren in Tschechien unterwegs und kaufen seit 20 Jahren in Tschechien überwiegend Biogetreide. My už 20 roků v České republice působíme a nakupujeme tedy těch 20 roků převážně bioobiloviny. Wir haben natürlich unterschiedliche Erfahrungen gemacht, aber im Großen und Ganzen hat es gut funktioniert und wir haben die tschechischen Landwirte oder Partner als verlässliche Partner kennengelernt. Samozřejmě naše zkušenosti jsou různé, ale celkově lze říct, že to fungovalo dobře a že naši čeští dodavatelé, čeští partneři byli spolehliví. Vor allem die letzten Jahre wurde das viel besser. Vor 20 Jahren war das noch schwierig, muss man ganz ehrlich sagen.
Především v minulých letech se to hodně zlepšilo. Před těmi 20 lety, a to musím upřímně říct, to bývalo dosti složité. Výborně, tak i tohle je velice, velice pozitivní, velice pozitivní komentář. Děkujeme za něj. Pozitiv, das Kommentar, herzlichen Dank. A já bych teďko předal slovo našemu poslednímu účastníkovi. A máme ještě otázku? Máme-li otázku? Já tedy u sebe žádnou otázku nevidím. Vidíš něco, Pavlíno? Já vidím otázku v chatu. Dobrý den. Nakupujete i přímo od zemědělců, ale ze včera. Jaký je rozdíl v nákupní ceně? Například pšenice 12,5% protein, bio a Demeter? Děkuji. Rovnou přeložím. Guten Tag. Kaufen Sie auch direkt in Tschechien von tschechischen Landwirten? Diese Frage haben wir beantwortet. Und die weitere Frage ist, was für Unterschied gibt es in dem Einkaufspreis, zum Beispiel beim Weizen, 12,5% Protein in Bio und in Demeter-Qualität? Ha, das ist schwierig. Das ist eine gute Frage. Aber es ist ein signifikanter Unterschied, ob Demeter-Weizen oder Bio-Weizen. Also ich möchte es vielleicht ein bisschen anders. Trošku těžké to úplně takhle říct rovnou, ale je tam bez pochyby významný rozdíl mezi kvalitou bio a kvalitou Demeter. Ich möchte es vielleicht noch ein bisschen anders erklären. Možná se to pokusím vysvětlit ještě jinak. Also, in Deutschland gibt es die drei großen Bioverbände, wonach die deutschen Verbraucher schauen. U nás v Německu máme tři velké svazy producentské, což je věc, která vždycky spotřebitele zajímá a dívají se na to u produktů. Und in Deutschland ist es so, dass die Bioland und Naturland ist überwiegend in Deutschland nur präsent. Und Demeter ist der einzige Verband, der außerhalb Deutschland noch präsent ist, signifikant. Bioland a Naturland jsou přitom svazy, které v podstatě fungují jenom v Německu, kdežto Demeter i mimo Německo. Und ich sehe es als einzige Chance für tschechische Landwirte hier, ihre Waren aufzuwerten, indem dass sie zu Demeter gehen, weil das andere nicht funktioniert. A já považuji za jedinou šanci tady pro české zemědělce, jak se dostat k lepší ceně, aby šli do Demeteru, protože jinak to nic jiného fungovat nebude. Und Bernhard hat mal heute Morgen Preise genannt. In eine Richtung kann man schon denken, aber es ist natürlich ungut, jetzt von irgendwelchen Preisen in den Raum zu rufen, weil sich Preise natürlich auch ständig ändern und Abstände natürlich auch ständig ändern. Bernard tady dneska ráno nějaké ceny zmiňoval a je to samozřejmě jako dobrá orientační pomůcka. V tomhle směru to nějak bude, ale na druhou stranu není úplně dobré tady nějaké konkrétní ceny jmenovat, protože ceny se samozřejmě neustále mění.